I přesto, že se jmenuji Milan, mi málo kdo řekne jinak než Einsteine. Za pár týdnů nám končí první pololetí. Zpočátku se mi tahle škola jevila jako velká tragédie, ale teď to naopak vypadá na docela slušnou komedii, ve které mám navíc jednu z hlavních rolí. Milane! Milane, počkej! Normálně, představ si, Dáju Novotnou bezpečně poznáte podle toho, že je mi neustále v patách. Jo a taky podle toho, že si nikdy nedá pokoj a za každou cenu chce spasit svět a následně pak o tom napsat do Four Teens. Má jeden zásadní problém, který si říká Ghost. Kreslí komiks a je vždycky rychlejší než ona. Její článek o anorexii ocenila hlavně naše spolužečka Paty, a to dobře mířenou fackou. Paty si naštěstí včas uvědomila, že ze vzduchu dokáže žít jenom nafukovací balónek a možná ještě pantau. A začala zase jíst. Nakonec Dáje odpustila i ten článek o anorexii. Co je? Kamila Černá. To, že se s ní vyklube skvělá kytaristka, asi čekal málo kdo. Je fakt, že její převlek trochu smrděl travesty show, ale zatím si toho skoro nikdo nevšiml. Jako první to překvapivě došlo Lindě Járové zvané Žárovka. Aspoň jednou se jí rozsvítilo. Petr Kocman, Černá ovce třídy, což je u skinheada trochu paradox. To, že jeho kamarádství s Markem a partou skinheadu skončí průšvihem a Markovým vyhazovem, bylo stejně nevyhnutelné jako krach na burze. Nakonec to ale všichni přežili a pravda a láska zvítězila nad lží a nenávistí. Amos se dal dohromady se školní kapelou a taky už občas sundá sluchátka. Tím pádem prohráli všichni, kdo se vsadili, že je nosí jen proto, že mu nenarostly uši. Jirka Prchal se konečně projevil, a to překvapivě jako dost dobrý basák. Takže taky hraje ve skulbendu. Kdykoliv vidím Míšu, naskočí mi rohlík. Nečím bublino. Ten ale zmizí hned, jak na mě promluví. Míša se s ničím moc nepáře. Za těch pár měsíců školy už stihla zavinit autonehodu, utéct z domu, pak se tam zase vrátit a vím já, co všechno ještě stihla. Já jenom čekám, kdy si taky stihne všimnout mě a mých nesporných kvalit. No a dále zatím všechno při starém. Koko, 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 dák. Super, co? Ale ta růžová jí vás sluší. Dík. A samozřejmě ještě konkurenční koko, koko, dák. Vypadá jak Barbína. Co se dá, jo? Jak jistě sami uznáte, trávit v tomhle panoptiku týdně 37 hodin nebo 2200 minut, to je 133 200 vteřin, je fakt síla. Tak začneme.